Nachádzame sa vo Vysokých Tatrách. Nachádzame sa v Grand Hoteli Starý Smokovec a v apartmáne číslo 305. Práve tento apartmán bude ponovom niesť meno Miroslava Donutila, skvelého českého herca, ktorého máme tú česť privítať u nás. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Donutil, tak aký to bude pocit mať vo Vysokých Tatrách v Grand Hoteli Starý Smokovec, v hoteli s úžasnou históriou, dedikovaný svoj apartmán? No je to překrásný pocit, protože když bude ta příležitost, přijedu a strávím tu pár překrásných dní v překrásném pokoji. Možno viete, možno nie, ale rovnako dedikovaný apartmán v tomto Grand Hoteli majú aj ďalšie zaujímavé výrazné osobnosti. Áno, môžeme spomenúť Emíliu Vášariovú, môžeme spomenúť napríklad Emila Zátopka a Vlastu Buriana, takže ako sa cítite v takejto spoločnosti? No to je přece spoločnosť nádherná, predstavte si byť spolu s panem Zátopkem. Ja som měl to štěstí ešte, že som ho znal, Emila. Co se týče Milky Vášariové, zrovna za pár měsíců nás čeká společně natáčený film, takže možná, že se sem potom jako na oddych přijedeme podívat. Těším se na to velmi. Takže ta společnost je úžasná a já jsem poctěn, že mohu být její součástí. Jsme vo Vysokých Tatrách. Keď se povie Vysoké Tatry, tak čo se vám objaví jako prvé? Že jsou vysoké. Jako prvé, no, překrásná příroda, nádherné hory a taky zážitek z natáčení filmu Román pro muže. Fakt je, že ty Tatry jsou překrásné hory a miluju vlastně Tatry a miluju Beskydy. To jsou dvoje moje nejkrásnější, nejoblíbenější hory. Čím vás život v horách tak upútal, že jste... Tak ako ste povedali, možno práve tie Tatry a tie Beskydy si našli také miesto? No, upoutali mě samozřejmě svou krásou, svou nenahraditelností, ale já jsem nepříliš horský člověk právě proto, že neumím lyžovat. Já jsem se nikdy lyžovat nenaučil, to mi zůstalo upřeno, takže co se týče lyžování, tak mě ani jedny ty hory nikdy nezlákaly, protože to prostě neumím. Ale svojí krásou a svojí nenahraditelností a svojí neopakovatelností mě dojmu vždy. Keď sa vrátime napríklad do tejto hotelovej izby, ako herec ste určite strávili mnoho času v rámci možno výjazdových predstavení alebo rôznych turné práve na hotelových izbách. Čo pre vás musí mať hotel, aby ste sa v ňom ráno zobudili naozaj skvelý, čerstvý, oddychnutý a spokojný na takomto mieste? Tak snažím se dát v hlavě dohromady to pořadí, ale na prvním místě mě vždycky napadne měkká postel. Jo. To je pro mě to, co je nejdůležitější. Pak komfortnost toho hotelu, už v tom pokročilejším věku na to hodně dáte, takže pochopitelně se to váže k výborné snídani, k výborné kuchyni, tím pádem k výborné restauraci. Mám moc rád, když má ten hotelový pokoj terasu nebo balkonek, odkud je krásný výhled, a to tady teda je překrásný. Takže to jsou takové tři atributy, které bych u každého hotelu vždycky rád uvítal, a tady všechny jsou. Sme v Grand Hoteli Starý Smokovec, v ktorom teda, ako ste už povedali, nie ste poprvýkrát, lebo práve počas toho natáčania ste tu trávili istý čas, máte v rámci tohto hotela. Samozrejme, okrem tejto izby a nejaké obľúbené miesto? No, co se týče tohoto hotelu, mám už k němu takový, teď díky tomu, co se stalo, že tady vlastním toto apartma, no vlastním, jenom ho budu někdy třeba smět užívat, tak už mám takový jako majetnický vztah, takový jako už domovský bych řekl. Čo poprajeme možno hosťom, ktorí si vyzdvihnú kľúče od tohto apartmánu na recepcii a prídu sa tu ubytovať? Aby mi to neudiali nepořádek. Jako oni tady samozrejme sú pokojské od toho, aby to všechno dali do pořádku, a věřím, že v tomto hotelu speciálne sa všichni chovají veľmi slušne, o tom som přesvědčen, ale budu veľmi rád, když ich sem přijde co nejvíc. Ďakujeme za rozhovor. Prosím.